Začneme asi u té branky, kterou si dostal, tak jak to tam vypadalo? Já nevím ten, to předtím, co bylo, ale pro někdo ztratil míč ve prostřed, dostal se do lajny. Ten nacentroval, já jsem stál prostě na přední tyči a letělo to na zadní, já jsem se otočil a běžel jsem tam, no a tam naskakoval Ekpaj, myslím, že to byl, a jsem byl vysoko a jenom to trknul nad moji hlavu a já už ty jsem tam nesvík prostě dál, už to bylo blízko, no. Jinak dneska, řekněme, možná by tomu utkání slušela remíze, protože i vy jste měli spoustu šancí v prvním poločase, teďka v tom závěru druhého poločasu byl ten tlak. No, tak já si myslím, že v první půli oni tam měli jednu hlavu takovou doprostřed, ale my jsme měli z těch standardek, já nevím, dva góly dát a mohlo to být úplně jinak. Takže jsme nedali a druhá půle, ty šance byly až já si myslím, že ke konci a měli jsme zase v záru to odevřený, měli jsme šance, oni dali gól, ano, smolná prohra. Co říkáš na fanoušky, ty jsi jim tleskal o přestávce, vyvolávali tvoje jméno? Tak jsou skvělí, tak jsou jenom díky jim, že prostě sem přijeli a že fandili v takovém počtu. Ono nám to pomáhá, i když dneska bohužel jsme jim to neodděčili ani tím bodem, ale já jim chci poděkovat za týmy, vlastně za sebe, že mě vyvolávali a že pěkně fandili. Jaká motivace na Liberec získat body, protože možná jste očekávali trošičku víc po těch čtyřech kolech než ty čtyři body? No, čtyři body ze čtyř kol je málo, já myslím, že budeme mít víc, ale musíme se připravit na Liberec a nic jiného, než výhra nás nebude zajímat.